Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás při sledování dalšího dílu z cyklu O čem se mlčí. Máme po volbách. Nelze si nevšimnout, že největší radost nad jejich výsledky projevovali často příslušníci takzvané pražské kavárny. Jak definovat přesněji tuto skupinu lidí, která dle kritiků útočí svými výmysly nejenom na tradiční českou společnost, ale i samu podstatu lidství? Jak definovat skupinu, jež je existenčně závislá především na zdrojích z veřejných rozpočtů, zahraničních dotací a podpor a přitom hojně využívá nikoli nestranná veřejnoprávní média k hlásání svých mouder? Jak definovat skupinu, jež vědomě či nevědomě prosazuje často národu nepřátelskou cizí agendu? Přitom mezi svými živí pocit nadřazenosti zbytku společnosti a přisvojuje si právo k moralizování ostatních. A protože pražská kavárna se stává kromě aktivistů ze zištných neziskovek a z vybraných novinářů také z domnělých i skutečných umělců či intelektuálů, pozval jsem si do studia divadelního a filmového herce, dramatika a publicistu Ivana Vyskočila, jenž mentalitu mnoha těchto osob a osůbek dobře zná. Vážený Ivane, proč se tak rozjasnila pražská kavárna? Vy znáte velmi dobře ty lidi, s kterými jste dlouho nějakým způsobem pobýval a znáte jejich mentalitu, jako jsem říkal, ale mě by velmi zajímalo prostě, co oni si vlastně ve skutečnosti myslí, co očekávají od těch změn, které přináší politické slepence, kdy vlastně ty jednotlivé strany v podstatě působily velmi nepřesvědčivě, pak se dali dohromady a říkají, že něco změní. Tak především dobrý den, vážení posluchači. Ale víte co, ta pražská kavárna, to se shrnuje jako spousta lidí, kteří jsou, jak jste říkal, prostě intelektuálové, herci, někteří zpěváci a tak. Já především teda se stýkal, nebo jsem se stýkám s herci. U těch herců je to zvláštní, protože to herectví je strašně závislý povolání. A oni jsou závislí na tom, co kdo jim dává práci. Jo? Čili já mám po svých článcích mnoho ohlasů v tom, že kolegové volají a říkají, Ivane, já s tebou souhlasím, každý slovo podepisuju, ale já to nemůžu říct, já bych s nima nevydržel. Jo? To je jedna skupina, pak je druhá skupina, který jsou prostě takhle jako, že jo, prostě nadávat na Zemana a na Babiše, ono se to prostě nosí. Jo, to se nosí, takže oni v tom tak jako jedou. A pak je další skupina, která jakoby nostalgicky vzpomíná na tu dobu, kdy oni byli hlasem národa. To jsou takový ty, co chodí mluvit na ten milion chvilek, protože on je to opojný, že jo, 200 tisíc lidí a on řekne Zeman a oni všichni plácají a ty lidi to dělají. A to je jako, v životě tolik diváků neměl, že jo, v divadle, jo. To je jedna věc. A pak jsou takový, a to už je opravdu teda daleko za hranou, takový ty hudkové, co skládají ty písničky, jako že by pan prezident měl umřít a dědeček textař, jo, tak jako že by si smrt umazala kosu. A to je opravdu teda už něco naprosto nechutného. A já říkám, každá hospodská odrhovačka, ale já ti ho tam našroubuju, je daleko prostě lepší než tyhle ty hudkové výmysly, protože totiž to je přímočaře, vulgární a sprostý. Ale tohle je zlý. A to nemáme. Tyhle ty lidi mají plná ústa liberální demokracie a samozřejmě málo kdo z nich chce dopřát tu osobní svobodu tomu druhému a už vůbec nechtějí dodržovat demokratická pravidla, protože detail za všechny. Dohaduje se zde vedení příští poslanecké sněmovny, ale jedna parlamentní strana byla vynechána. SPD nemá prý co dělat ve vedení poslanecké sněmovny. No tož, Ivane, to je ta příští demokratická změna. No to je právě to, co jsem říkal. Prostě nalepněj někomu známku extrémista, ale já bych známku extrémista nalepil paní Pekary Adamovou. Tý bych nalepil takhle na čelo známku extrémista, protože ta má určitě v sobě hluboce zakořeněnou pravdu a lásku a je v ní zakořeněná tak hluboce, že nemůže ven. Ale bez toho předvolebního slepence by se ani nedostala do parlamentu. Samozřejmě, no vůbec. To je právě to, co tu demokracii vlastně jako potlačuje. A mimochodem, tyhle ty sluníčkáři a tyhle
mezi hercema to tak není. Ono, herecká společnost není až tak příliš jako upřímná. On vám na jedné straně řekne, no jo, a pak jde tamhle za roh a říká, že s tím vyskočilem se není možný vůbec bavit, to je kreten, že jo. To bohužel herci málo kdy jsou takový otevřený, jako že řeknou, mám něco do očí, ale oni jsou až militantní v tom, jako v tom svým názoru, který teda drží a který jako zastávají, tak jsou nesmířitelný, kdežto, no dobře, no tak ty si myslíš tohle, já si myslím tohle, myslím si, že nemáš pravdu, ale no tak si to myslí, no. A svým způsobem, ovšem třeba zrovna ta kulturní fronta, by se dalo říct, ta pražská kavárna, je ale, já bych řekl, že trošku nevidějí za roh, jo. Protože oni jsou nadšený tím, jak to ta ODSka, ten slepenec, jak to vyhrál, ale vůbec si neuvědomujou těch 30 let, který tady byli předtím. Oni nikdy přece kulturu nepodporovali. Jasně. Oni na to dojedou. A ta staronová parta samozřejmě nese také svoji vinu na tom, co se bude teď v nejbližších měsících dít. To znamená, dostaneme se do obrovských turbulencí a do velké energetické krize a bude chudnout národ. A budou chudnout samozřejmě i členové pražské kavárny. Samozřejmě budou chudnout, protože a budou chudnout i v tom, že prostě ty lidi nebudou mít na to, aby si koupili lístek. A i tady stojí lístek třeba do muzikálu 600 korun. Tak přece nemůže jít s celou rodinou normální pracující člověk, když má dvě děti. Milý Ivane, já moc děkuju za rozhovor a s vámi, milí diváci, se těším na další pokračování cyklu O čem se mlčí.